Margarito, nedalo se vůbec nic dělat, řekl, že musí být u mámy. To je v pořádku. Můžeš zůstat s námi. Děkuju. Jak je Ignáciovi? Dostane se z toho? Chceš, aby se můj táta Nacho uzdravil? Neodpověděla jsi mi na otázku. Ptal jsem se, jestli chceš, aby se táta Nacho uzdravil nebo ne. Dej mi pokoj, kluku! Jen chci dát tvý přání do krabice. Neslyšel jsi? Odejdi odsud. Ty mě nebudeš vyhazovat. Chceš vidět, jak tě vyhodím? Jak tě odtáhnu třeba po zemi? Francisco, jak je Ignáciovi? Ať vypadne. Nechci jít tu, Francisco. Nedělej si starosti. Vyprovodím Chantal ven. Jdi za Ignáciem, čeká na tebe. Ten s ní vyrazil dveře. Pojď, miláčku, pojď ke mně. Nespím, pojď. Skoro jsem umřela strachy, když jsem tě viděla ležet na ulici. Umíral jsi. Nejhorší není smrt. Ztratit tě by bylo horší. Pro mě je taky nejhorší tě ztratit. Proto jsem měla strach. Myslela jsem, že tě zabili. Kdo to mohl být? Nevím. To je jedno, neboj se. To už je práce policie. Ale musím ti říct něco důležitého. Co? 10 věcí, co se mi na tobě líbí. 10 věcí? Není to moc? Ne, au. Je to málo. Ta první. První je tvůj pohled. Hluboký. Ta druhá. Druhá je tvůj úsměv. Nakažlivý. Třetí jsou tvé vlasy. Nádherné. Čtvrtá tvůj nosík. Dokonalý. Pátá jsou tvé rty. Citlivé rty. A šestá? Šestá? Šestá jsou tvé jemné ruce. Ta sedmá. Sedmá je tvůj smysl pro humor. A osmá je tvůj smích. Ne, to už jsi říkal, švindluješ. Ne, řekl jsem úsměv. Smích je něco jiného. Tvůj smích je pro mě hudba, která laská mou duši. Devátá je hebká pleť. Nevíš, jak se mi stýská po tvé hebké pleti. A desátá? To ti budu dlužit. To ti nemůžu říct. Zatím. Ale desátá. Desátá nás oba udělá šťastnými. Moc šťastnými. Nechceš mi něco říct? A co chceš, abych ti řekl? Já nevím, něco. Zůstal jsi bez Margarity. Já bez Ignácia. Oba jsme prohráli, sakra! A co tím chceš říct? Že potřebuješ utěšit? Teď, když s tebou Ignácio opovrhl, co budeš dělat? Budeš chtít vlézt do mé postele? Chci, abys co nejdřív odešla z mého domu. A vezmi s sebou svoji matku.
Přišel jsem, chtěla přijít i Adelita, ale vítá je, jaká je vaše tchýně, ta, která už není vaše tchýně. Zkrátka, jako vždycky jsem říkal Adelitě, jak si vás vážím, a ona myslela... Pane. Nebylo by jednodušší říct, že mě máš rád? Pane, když muž řekne druhému, že ho má rád, tak to vypadá, že Davide, prosím tě, jsem muž a mám rád jiné muže. Svého bratra, taky Ramira a taky tebe. Vy mě máte rád? Samozřejmě, že tě mám rád. Když člověk cítí, že má někoho rád, má mu to říct. Máte pravdu. Tedy přišel jsem, nechci, abyste myslel, že jsem drbná, ale když jsem se dozvěděl, že na vás vystřelili, tak jsem si řekl, zloděj to být nemohl. Takže... Co? No nic jsem neslyšel, ale pak jsem přemýšlel, proč po něm sakra stříleli? Kdo ho tak nenávidí, že udělá něco takového? Hm? Víš co, Davide? Myslel jsi to tež, co já. Nezůstaneme jen u dohadu. Nemůžu odejít. Jistě, že můžeš, Lukrecie. Odejdi. Z čeho budu žít? Lidé většinou žijí ze své práce. Lidé pracují, aby žili, aby jedli. A přesně to budeš muset udělat. To já neumím. Je správná chvíle se to naučit. Už to mám. Budu pracovat. Budu tvoje sekretářka. Dusina teta mi vyrazila krabici s přáníma. Ale to nevadí. Vím, že pán Bíček dal všechny přání dohromady a proto jsi uzdravil, je to tak? Ano, jsem ti vděčný, že jsi ta přání shromáždil. No, ne všechny. To od Duse mi chybí, ale... Myslím, že Duse taky chce, aby ses uzdravil. Ano, to určitě, mám mě moc ráda. Já tě taky mám moc rád. A já tě taky mám moc rád. Já tě mám rád dvakrát. Dvakrát? Jak to je dvakrát? Když jsem ještě nevěděl, že jsi můj táta, měl jsem tě rád jednou. Ale teď vím, že jsi můj opravdový táta a mám tě rád dvakrát. Máš úplnou pravdu. Já tě taky mám rád dvakrát a víš proč? Proč? Měl jsem tě rád a vybral jsem si tě za syna dřív, než jsem věděl, že jsi můj opravdový syn. Aha. Au. Vidíš ten doklad, co tu mám? Říká se tomu rozsudek. Soudce mi tě svěřil do peče. A co to je? To znamená, že od teďka budeme žít spolu. A budeš napořád moje maminka? Ano, miláčku. A už nikdy mi nikam neodjedeš? Nikdy, nikdy. Ale... Víš, já budu moc smutnej. Smutnej, že budeš žít s maminkou? Ne, jsem smutnej, že musím odejít daleko od kamarádů. Prosím,
Ahoj, Chantal. Ignácio. To jsi ty? Je ti dobře? Ano, je mi skvěle, protože ti to nevyšlo. Nechápu. Vím, že jsi to byla ty, Chantal. Teď si to ale přehnala. Mám důkazy. Půjdeš do vězení. Jak to, že jsi vstal, zvláznil ses? Už je mi dobře. Možná, ale nesmíš z postele. Lehni si. Hele, řeknu ti tři věci. Dobře. Ta první, jsem lékař a vím, kdy můžu vstát. A ta druhá, chtěl jsem jít na záchod. A ta třetí? Kde je polib?